vám dobrý večer, u mikrofonu Tomáš Obořil, Forex Trader a vítám vás u mého nového veřejného videa. Tak co, už jste doma, byla tam dneska velká zima, že? No a samozřejmě, že narážím na tu akci, kterou dneska předvedla Česká národní banka, vlastně celý lid národa českého, kde jsme stáli, nebo oni stáli, v pěti velkých městech dlouhé fronty před budovami České národní banky. O co šlo? Tak Česká národní banka, já jsem to teda věděl už asi zhruba půl roku dopředu, protože ona to avizovala uh, již zhruba před půl rokem uh, na svém webu. Uh, dneska se uvolila, že bude vydávat uh, vytisknuté výroční tisíci korunové bankovky, toto je třeba web čnb.cz, uh, kde o tom informovala dopředu a a protože média to vzala tak, že to je v podstatě úplně luxusní investiční příležitost, tak to vlastně rvala informačně mezi ty lidi a já si třeba osobně myslím, že to až tak skvělá nebo luxusní a příležitost není, když vlastně od půlnoci do 11 hodin do dopoledne tam čekáte na mrazu, abyste dostali pět kousků, ale to je samozřejmě věc každého, co si myslí, že je skvělá investice. No a vlastně dnešním dnem teda rozdávala tyto bankovky, doslova tady píše, že bankovky 1000 KČ s přítiskem k 30. výročí rozdělení České a Slovenské měny se budou vyměňovat na pracovištích ČNB, da, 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 730 16, maximálně 5 kusů na osobu. Rozdávaly se v Praze, v Plzni, v Hradci Králové, v Brně a v Ostravě, v těch hlavních, nebo velkých tedy, městech Luhů a Hájů Česka. No a byl to teda kruto přísný masakr. Já osobně jsem samozřejmě se tam chtěl jít podívat také, protože proč si nevzít pět kusů, že jo? nicméně určitě jsem nepřemýšlel nad tím tak, že by to pro mě byla nějaká skvělá investice, ale prostě je to takové, když vlastně pracujete v těch financích, respektive obchodujete od rána do večera ty měny, tak si člověk řekne, že je to vlastně takové hezké pro někoho, kdo, kdo tohle to má rád a vlastně rád obchoduje ty měny. nicméně, když jsem ráno zaznamenal ty zprávy, co se tam děje, tak to byla totální, opravdu, to byl totální masakr. Tohle je třeba jsou zprávy z aktuálně CZ a v podstatě tady píšou, že v Počesku na ní čekala tuto bankovku v mrazech tisíce lidí. Opravdu jako třeba v Praze to byla ráno fronta, která se táhla přes čtyři ulice. Jakože ulice, kde stojí budova České národní banky, což je ulice na Příkopě, Uh, tak je opravdu dlouhá ulice, ale ještě další tři. To znamená ulice Panská, ulice Jindřišská a já nevím, se to ještě ten, ten hat jakoby uh, stáhnul. A tohle bylo jakoby velký maso, že vlastně já třeba, když jsem dneska šel po ulici venku, tak jsem neslyšel mezi lidma, který nestali v té frontě nic jiného, než jakože uh, what the fuck, proč tam ty lidi jako stojí. Um, a oni tam stáli proto, protože chtěli samozřejmě těch pět bankovek. V Praze třeba byla tak dlouhá fronta, tak dlouhá, že oni by to vlastně, protože chápete, státní instituce, 16.00, spadne tuška, zavíráme bránu, končíme, čau, prostě ne, nebudeme přesluhovat, jsme prostě státní úředníci. Uh, takže tam to bylo jako naplánovaný, takže oni ještě udělali to, že tu frontu vlastně rozsekli ve dví, a prostě lidi, kteří třeba stávali kvůli tomu ve dvě ráno, aby se tam prostě dostali a stáli tam tu frontu, tak prostě museli je domů a byli pekelně naštvaný. Další hádky byly, jsem taky, já jsem se tam dostal až někdy po obědě, jen tam, já jsem tam ani jako nechtěl stát tu frontu, jo, to mi za to fakt nestálo, ale uh, bavilo mě jako sociálně, takový sociální experiment se tam projít, co tam vlastně děje a, a bylo to fakt jako dost ostrý, protože já jsem třeba zažil situaci, že nějaká mladá slečná vlezla do té fronty a, a nějaký pánové, který stáli tam za ní tedy v tu chvíli, tak jí tam straše sepsuli, eh, jak bych to řekl, že husa úplně pitomá a, a prostě další zprostý slova a takhle z těch odnísek za, za dobu třeba pěti min, minut chůze tam bylo asi sedm, protože samozřejmě někteří eh, lidé, ať buď zmatení nebo vykukové, eh, se do té fronty tak nějak jako vsáčkovali, a vlastně bylo to zajímavé, že tam v té frontě vznikaly nějaké ohniska konfliktu, byly tam takové trošku malé občanské válečky. A mně jako by napadlo, že bych si taky udělal takový sociální experiment, že bych zkusil úplně jít do toho úplného jádra před tu bránu, vlíst tam a vlastně všechny předběhnout. Ne protože že bych chtěl jít dovnitř, ale jenom jak budou reagovat lidi, ale říkal jsem si, že by třeba mi mohli hodně ublížit, tak jsem nakonec z toho ustoupil, protože jsem si řekl, že kvůli těm pěti tisícovkám asi nemá smysl riskovat svůj život, takže jsem do toho nešel, ale jako opravdu fakt strašně zajímavá situace ze sociologického hlediska. Vlastně i proto, když si prostě spočítáte tady třeba dole v tom článku je i takovej odhad experta, kde to tady bylo. Uh, jo, e o Expert odhaduje, že zhodnocení bude až trojnásobné. Tak si prostě říkáte uh, z investičního pohledu what the fuck, jakože jako a vy tam stojíte, mě třeba paní z Chernobyl, jsem se tam s ní bavil venku, tak říkala, že tam spousta lidí čekala už od půlnoci předchozího dne, takže tam v podstatě čekali do rána do 7.30, než se vlastně úřednice nějak jako odhodlají, usadějí, pohoda, takže to už je 8, že 8.30, takže ty první se tam dostávali až po 8 hodinách, no a ty lidi tam třeba přišli v 5 ráno, takových bylo prý asi 200 nebo 300, tak tam stanovali asi do oběda, Šlo to takhle pomalu až, no, takhle pomalu to šlo a teďkom si vemte, že uh, tam prostě tak dlouho stojíte, dostanete těch pět kousků, OK, když se to zhodnotí trojnásobně, tak jako, takhle, já jsem si říkal, kdyby těch kousků dávali 100 nebo tisíc, tak bych tam možná taky do té fronty šel, ale jakože pro pět kousků, já nevím, jestli tohle je jako úplně skvělá investice, jestli to za to jako by stálo, ale... Um... To asi jakoby v každýho věc a každý to má asi v té hlavě trošičku jinak. Uh, možná, nevím, prostě jo, Prostě bylo to byl fakt zajímavý den, jako musím říct, že jsem se tady tím uh, dneska docela bavil, ale hlavně mě to strašně překvapilo, protože jsem nečekal, že to bude až takovejhle masakra, já jsem čekal, že tam bude nějaká frontička, protože um, prostě jsou nějaký fanoušci, že jo, který tohleto to sbírají, to je jako v pohodě, to já jako určitě bych tím taky nepohrdnul, ale že to bude takováhle masovka, kde vlastně uh, tam přijde tolik lidí prostě, tam, tam, byly prostě fakt od dětí až po babičky, takže otá až po železo, takže to mě hoko hodně překvapilo. A takováhle fronta tady v Čechách snad nebyla ani na banány, ani na nic jiného. takže opravdu potlesk tohle se povedlo a uh, když jsem se ptal právě paní z jak to odhaduje zítra, tak mi říkala, že bohužel to odhaduje stejný, že ty stejní lidi přijdou zase a přijdou si pro dalších pět. <laughs> Takže pokud jste tam třeba ještě jste třeba zaznamenali až dneska, chystáte se tam, tak já nevím, já to vidím na pátou ráno, aby se tam vůbec jako dostali k něčemu, protože to asi jako, když tam přijdete v okolo oběda, tak už, tak už asi ne, ale já osobně tam teda nepůjdu, mě to za to asi nestojí, ale Uh, bavilo mě se tam jít opravdu dneska podívat, protože něco takového fakt jenom tak nevidíte. A uh, fakt takovou megafrontu to jenom tak nevidíte. A uh, bylo to pro mě hodně, <coughs> hodně zajímavé. No. Takže taková, takové taková bylo storíčko s dnešní emisí tisíci koronových uh, bankovek. Pokud se tam stáli, vy stáli jste to a máte je, tak gratuluju. <laughs> a udělali jste, udělali jste, neřeknu skvělou investici, prostě udělali jste asi investici. Předejte to dalším generacím a myslím si, že to bude mít i nějakou hodnotu. Já dneska chci jenom mluvit o obchodech, které byly včera, protože byly poměrně skvělí. A vlastně tak nějak jsem se s váma o nich i bavil, protože jste dělali taky a chtěl bych se na ně jenom jako podívat a vrátit se k ním. Já tady dneska držím tohoto euro nějaká, ale o tom mluvit nechci. Jo, a já vlastně chci mluvit o tom, totiž bylo to issue. Tam vlastně ta hlavní, to hlavní téma bylo to, že vás zajímalo, proto o tom chci mluvit, že ty včerejší příležitosti tak přišly spíš jakože tak nějak takzvaně po česku řečeno nahňácené na sobě a to vlastně okolo 16. až 17. hodiny. A konkrétně včera to byly zejména tři kousky, když tam těch věcí bylo víc. A bylo to vlastně Uh, ne, GBP, jí to nebylo. Uh, bylo to GBP Švýcar, což vlastně je taky moje další pozice, kterou držím, to zase je ta jedno. Byl to um, GBP USD, to byla vlastně tahle ta situace, uh, tady vlastně dole. A byl to USD, což byla situace tady. A teď o co jde? Jde o to, že tohle asi můžeme trošku zmenšit jde o to, že ten GBP Švýcár, tak vlastně ten vstup, co jsem já dělal, tohle je půlnočka, jo, tohle je půlnočka, takže já jsem v podstatě ten vstup činil na této šabloně, takhle, no, prostě tady je odraz, a vlastně ten vstup byl na tady to Morningstaru, přičemž já jsem teda zvolil větší money management tentokrát. Normálně bych volil asi jedna k jedna něco, čili tady bylo nějaký riziko 20 až 25, už to šlo ale o 35, čili to už by byl dávno doma, respektive vy už jste, protože jste volili tady ten menší money management. A e, tam jde o to, že ta pozice byla v 16. A pak byla pozice na GBPUSD, která byla taky šablona, to byla zase situace, která začínala tady tím úskokem pondělí, gepík, a šli jsme vlastně sem potrhnout přes druhý odraz, a tady ten hezký signál, fakt pěkný, a teda ten signál přišel v 17, takže to je hodinu poté. A na USD tak vlastně přišla situace velmi pěkného dvojitého dna, takže tady je vlastně uh, the first leg, a uh, tady je The Second One. A, a tady vlastně teda byla krásná formace, která přišla po velmi výrazném propadu uh, ceny. A ta, tato situace s moc pěkným engem, uh, který prostě v takových situaci chcete, tak je v 17.00. A otázka zní, když seš uh, v GBPHF v 16.00, a hodinu poté ti přijde situace GBP GBPUSD v 17.00, ale moc pěkná a také přijde NZDUSD v 17.00, ale moc pěkná tak jít do třeba druhé pozice nebo jít do třech pozic co si o tom myslíš, milý Tome? a moje odpověď je ano, prostě do toho jdeme <laughs> jako, když to tam je tak si myslím, že je potřeba to dělat. Takhle, takhle se na to dívám. A to znamená, že uh, vlastně i tyhle ty situace uh, se staly mým osudem. Mě třeba bavil hodně ten USD. který mě bavil zejména proto, protože byl rychlý a taky i proto, že jsem viděl z toho dělali taky. A tam to bylo velmi zajímavé, protože <hým> tam vlastně. Ten nákup byl tady a možná tady můžu zobrazit i tu dráhu uh, toho letu nebo spíš toho uh, obchodu. I jo, tak to tady máme a ten obchod vypadal přímo takto. No a, uh, a na něm bylo jakoby zajímavé, že uh, nejenom, že takhle já jsem riskoval nějakých 30, 30 byl risk. A skvělé bylo i to, nejenom, že to bylo pěkně technické, že jo, ale že se šlo dojít jako těch 30 na tom TPčku se dalo získat ještě pod tou tož což bylo pro mě jakoby velké plus a to mě na tom obchodu v podstatě fascinovalo. Takže to se mi líbilo moc a potom samozřejmě bylo velmi hezké pozorovat, jak okolo té 8 hodiny večerní, nebo 7 v podstatě, 7. 8. E, ta cena prostě to tam napálila, vyřešila si tu situaci jako celek a pak už to bylo úplně jedno, co se bude dít dál. E, na tom GBP USD, tam to vlastně byla obdobná situace, kde zase e, the risk by byl asi normálně větší, protože jako e, ten Engulfing měřil 45, řekněme 50, ale zase, bylo prostě příjemné, že e, k tomu swingu sem to měřilo taky 50 nebo až sem vlastně, což by bylo asi ta berná mince přes 60. Takže i přesto, e, že ta svíčka byla větší, tak e, těch 1 ku 1, to znamená, stoplo sem a tpčko někam sem, se dalo úplně v pohodě vlastně zrealizovat. Takže tohle byla taky docela dobrá příležitost. No, a pak tady byl ten GBP Švýcar, vlastně před tím, který zase uh, říkám, jedna ku pohoda, standard trade, ale v tuhle chvíli to tady bylo hodně otevřené. A mě dávalo smysl si jít pro těch 50, tady to je 55. A uh, ne, to nechceme změnit. A uh, chápete, tohle je asi 55, tohle je trošku vejš, takže pade prostě. A uh, můžeme se tady ukázat, pade, pips, 50. Takže přišlo mi dobré, že vlastně v tomto tom případě, když mohu, tak si zkusit dojít pro větší uh, nějaký TP. ta svíčka je půlnočka, takže to vlastně vůbec tu pozici neohrožovalo. Nicméně zatím se to táhne jako smrad, jak se říká hezky po česku a uvidíme, jak tyto nepěkné svíčky se vyvrbí dál a jak se celá situace také dál odvine. Každopádně tady to ještě stále držím, to na už se s tím GBPUSD, uh, byly velice, ale jakože velice Uh, Rychle. Uh, dneska držím Eurojapan, ale to je zase úplně jiná story. To jsme si tak trošku řekli uh, v roomu a uh, na analýzách. No a zítřejší den bude taky poměrně zajímavý. Myslím si, že uh, zítra tam máme taky docela slušné kandidáty, uh, které budeme obchodovat, protože to začíná získávat docela slušný drive. A uh, o tom také dneska večer více uh, v analýzách. Takže chci vám ukázat. Uh, ten včerejšek, respektive tak nějak jako se vypořádat s tou otázkou, co udělat s tady tou trojičkou, když se to vlastně stane. Protože někdy se to jako stává, že ten trh je fakt tak zajímavý, že v jednom období třeba rozmezí hodiny dvou přinese třeba, já nevím, dvě nebo čtyři příležitosti, ale pokud jsou všechny doko, dokonalé, tak za mě jakože proč ne? Protože někdy to tak je, že ty obchody jsou rozprostřené v čase a někdy je to prostě nasáčkované v jeden nějaký čas nebo nějakou dvouhodinovku, něco takového, hodina, dvouhodina a asi je potřeba to dělat, pokud to opravdu sedí a je to opravdu dobrý trade. Takže to je dneska ode mě všechno. Pokud jste byli v té frontě, tak teď už se jenom teplého čaje a toho, že máte pět korun s přítiskem. <laughs> a asi bych si užil víc ten čaj. A zítra, pokud jdete zase do fronty, um, tak na vás budu myslet. A vemte si fakt, jakože že karimatku, deku, čaj, všechno. Asi něco, jako to, co si bereme normálně na D1, že jo? To ta je taková ta klasika. Já když třeba jdu na D1, což je poměrně často, tak uh, tam přece máme pokyny přímo od ministerstva dopravy. Hele, D1 stojí za prd, berte si sebou radši stán, karimatku, deku, hodně čaje, léky, no prostě úplně všechno, protože nevíte, co se tam může stát, tak asi tak nějak zítra ve frontě na Příkopě. Uh, mějte se krásně, přeju vám hezký večer a zase někdy tady naslyšenou.